Je nádherný začínat den tím, že Fixer je hubou v zemi. Ne, to je dobrý. Já normálně kouř nevidím, ale ve chvíli se podívám do optiky, tak tam kouř je. Kouzelný, co? Máš nějaký kontakt přibližně? Vůbec právě. Jo, mám. Tamhle se hýbe borec. Jo, počkej, já se váznu, země to chčije. Kažo, fešáka. Dík za ty granáty, pičo. To jsou oni, to nejsme my. Jo, že no, a už, takže druhý škrtidlo, ty vole. Já se zváznu, protože nevidím nic. Tohle bylo jak probudit se jako do špatného snu, ne? Ze špatného snu, ty vole. To bylo hodně špatný, no. Takhle čekáš, že začíná Call of Duty. Víš, a, už je vidím. Já myslím, že ten činuk by si těma čtyřma gorgandrama místo udělal. Horizont tamhle. Pál, pál. Punk, punk. Punk, headshot. Ta větvička ho zachránila před Skarem, jenom říkám, jo. Dobrej, mám dalšího. Tak. A teď se jdu chvilku vázat. Jo, pohodě, zase střílím já. Hele, děku, jak to vypadá s Fixem. Fixi, jeli to žijete? Tyhle, to jsou hráči? Takhle se AIčko nechová. Je, hele, zauze jenom jeden a ten má teďka jiný starosti. Dobrý, další. Au, do prdele ale. Co, já jsem dostal další páračky. A. Ah. 2 hours later. Dýchací cesty dan. Forest up. Ok, tak u něj je ho vývolovali. Výborně, sog up. Ty vole. Torvald up. Tohle je horší, než kdyby to režíroval Michael Bay, ty vole. Myslím, že jsme dostali druhou šanci. No ale či nám dá i heal. Ale, můžete mi říct, čím nás tady postříleli? Bylo jich hodně. To každej musel mít podvěs, nebo já nevím. Ale my jsme tady byli v perfektním krytu, nic tady nebouchalo a stejně... Podvěsy, granáty a okay, RPGčka. Hele, jdem Sogu, jdem najít naše. Jsem to chtěl říct právě. Torvald, Turful jde Sogu. Je začátek mise, psal jsem to, kdo umřel, ať si dá prostě respawn. A oni jsou mrtví nebo ne? Jsou mrtví. Myslím, že jo, takže kdo umřel, tak prostě ať si dá respawn. Jakmile na nich máš inventář, tak jsou mrtví. Jako čekal jsem, že tady toto zvládnete, bylo tady dokupy 25... 30 těch pěchoťáků. V tom případě by ten vrtulník nepřistál. Oni byli skovaní zatím, za hřebenem. Jakmile uslyšeli, že přistává první vrtulník, tak se začali hřinout před hřeben. Když ty říkáš 30 ajíček a nás je? 30. 30. A většina umřela. Nic, jdem dopředu, oni se spávnou. Nád? Dobrý, takže asi... Turfu, pojď se mnou na South East, vykopeme si okop a budeme čekat. Jep. Tak. Tohle myslím je ono. Když tak mi pomoct, prosím tě. Jo, já to nemám. Tady Charlie 2, aktuálně jsme 2. Snad se dopojí. Máš lopatku? Ne, nedostal jsem. Jsi měl zip? Nevadí, aspoň budu krejt. Budu aspoň morálně. Tohle bylo hodně nehezký. Ha, tamhle rozjímá jeden hajzel.
Ten dělič tý mapy je divnej. Rozumím, myslíš ty kameny, jak jsou na horizontu? Já už jsem u vás. Budu se přesouvat. Tak, budeme se přesouvat tam k těm. Kurňa, špatný tlačítko. Tam k těm. Takže jo, to jsem si myslel. Jo. Jako si tam pak okop. Slyšíme se. Uvidíme, co okolí. Jas. Kde jste? Na south, na east. Jak to teda bude s těma ostatníma? Okay. Fix už je tady a je liťák hnedka v závěsu. Dobře. Tak jo, takže počkej, oni nás sem teda je teleportují. Jo, všichni jo? Mají povolený respawn kvůli armě teďka. Jasný, jasný. Tak jo. Tak jdeme. Uděláme normální več. Foreste, běžím na levo. Fixus, pojď na naši levou. A jo. Líbí se mi, jak je tady teďka perfektní ticho, ha! Neboj, to přijde. Plzno. Jinak jakou si bereš munici? 318. Ne, 118, sorry. Prostě čistý ball. Aha. Doslova kulovou. Mám 948. To je special purpose. Je sabot. Oh. Teď oni nenosí žádnou zbroj. Já vím, ale kdybys věděl, co to s nima dělá. Je ty rádi házal ručičkama, viď? Rozumím. Sundám na chvilku. Punty. Ať slyším přírodu. Fixíku. Ahoj. Ahoj. To je škvíra. Letím se ale protáhnout. Tak ne no. Krafte, nejde to, obcházíme to zprava. Kde to? Kde pasíš? Tam nejde. Až běžím, kravško. Obcházíme. To není jeli to. No pojď. To není jeli to. Až otěkám, co tam může. Pojď, mačko, pojď. Nevíte, jak je tady? A tady je. Krabička jedna pochodová. Evidentně nevysmáte. Krabičku. Spáč. Kluci jedny. Bobons. Rangers, ne námořní. Kdo z vás má lopatku? Není náhodou lopatka zakázané zboží? Ne, není. Já ti nevím, ale myslím, že jsem si ji možná bral. Krafte, jsme na vrchu, zakopáváme se. Pokaž to. Počkej, chceme se zakopávat? Tak jo. Jo. Čekáme na někoho konkrétního? No, vzhledem k tomu, já tak že nemáme další úkol, tak já kopu okamžitě zákop. Protože nejsou pod palbou. A nechce se mi čekat, až budu. A to. Já lopatku jak si nemám. Tak, Sogu, seš solo. Pistolemry. Já už jsem od konceptu Arma Trench Warfare docela opustil. Já jsem teda, já jsem teda kolem čekal, že zrovna Ranger by si jako brali lopatky jako na break in, break out. Dělat dirty infantry věci. Jo no. Jako nám by teda mnohem líbilo na horizontu, jo. Každopádně Kraft už je v kontaktu, slyším. Ne, tamhle je Kraft. To není Kraft. To je Bravo. Já dostřeluju ten Chinook. K nám tady letí Tango. Kde je Tango? Já si myslím, že to bude AIčko nějaký. A nebo máme tady ještě v 15 Strike Eagle. Je, Bravo je v kontaktu, Weapons Team. Máme weapon, nemáme Weapon Team právě. Ne. Což si myslím, že je chyba, ale...
Jo ne, počkej, weapon týmy... Jsou obsazeny nebo nejsou? Nejsou obsazeny. My jsme tři normální squady a pak weapon tým je neobsazený. Každopádně jako k pointu to je 2,5 kiláku, jo? Což si myslím, že ty 240 nám budou... Ale pálí něco po nás. Tak se braňte. Ne po nás, ne, ale glitchuje mi svět. Ty vole, tak to je common taky glitch jako krávo. Artefakty, viď? Jo, no. Crafté, máme vyrazit proti tomu kontaktu, nebo ne? Přepírám. Prolitá mi, vole, darm... Na vestu jsou prý kontakty, chlapi. Koukám. Já je teda slyším, že south-southwestu, ale dobrý. No, odsaď to neuvidíme. Příliš mnoho porosty. Ale když tak čekejte, kdyby... Mějte oči na šťopka, já kopu. Watch that position! Já půjdu tamhle k tomu kamení. Kamen fajn. To je průko, kam jsi šel? Ke kamínku. Rozumě, zůstáváme na místě. Yeah. Bum. Jak ten nechce kempit? Máme čekat. Nevím, jo. Na co čekáme. Na spasení. Víc na piču kameň jsem ještě v životě neviděl, vole. To bylo po mně. Kravde. Tome, já vím, že chceš být aktivní, ale nemusíš tady z toho udělat autodrom. Já to ne, to já nedělám. A, Sugu, promiň. A má stromeček místo kamínku. Kravde, jakmile prostě je voják na nějaké pozici a mají nějakou chvilku držet, tak se automaticky snaží o to, aby ji zlepšoval. Já ten rozumím ani jednomu z vás, ale dobrý. Já souhlasím s tebou, Sugu. Každopádně je masacké před náma. Takže si vidíte palte. Jsou Bravo a Omega jsou v kontaktu. Však jo, ale my máme čekat prostě. Ano, to znamená jako strašně blbý místo, já bych čekal, že nám řeknu, že přesněte se třeba o 200 metrů dopředu, jakože třeba na... No, třeba na horizont, aby se viděli, no. Že? Ano, no. Ano. Já jsem... Omega všem jednotkám, pokud se vám podaří identifikovat, odkud ten sniper střílí, tak prosím zaznačte na mapě a zkušte vyřešit. Sniper, jo. To není sniper. Ale, prosím tě, Sogu. No. Vyšli dva úplně na ten horizont, ať to tam trošku sputují. My zůstaneme teda prozatím tady. A třeba něco najdou. Proč mi tady nikdy nebude po jednou božky, vole? Tak jste jeblí. Ještě to není postavený totiž. Aha, co když ještě staví? Tak jsem jeblej. Hele, je to dost vysoký už. Ty vole, je to zbytečně vysoký. Jo, už skoro nemůžu cílet. A bez tak se na to nemůžu deploynout. OK, dva lidi by měli jít dopředu, takže... Omega, z mý pozice je vidět na soutýstu techniky a laskva na pěchotu. Okej, kru, pojď. Tak jo. Fixi, jeli to, hlídejte nás, my se jdeme podívat na toho útočníka. Rozumím. OK. Prvíme se dělat. Takže co? To znělo jak bezku. Jo. Ale na to nemám hračku. Já taky ne, to je jedině, že bych volal tu F-15. Ani autogen jsem si nevzal, že bych to otevřel. Máš C4? No, hele, jo, celý to tam ubalím, nastrojím. Spáruju s detonátorem, není problém, času dost. Tak do té doby nešlápne na plyn, no. Píče, mi to nikde o tom, vole, o zákopu nende, vole, zapřít. No, asi jsem to postavil moc vysoký. Každopádně před mým nosem blafnul 50 metrů granát. Jdeme krokem, jo? Jo, jdu. Je to nějaký posraný zákop. Tak asi ať chlapi jdou za náma, ne? Jako cover dobrý, ale nabíjí, že si nemůžu zapřít toto. Kravte, jsme na horizontu, to je hodně blízko na nás, jdeme řešit. Ještě na tom horizontu úplně nejsme, ještě je tam jeden malý převýsek.
Bobby, za náma, pojď tam. Po překonání horizontu bychom měli vidět Omegu a Bravo. Už jsme to dostali oficiálně, oči na fotkách. Doufám, nevezme to víc zleva? Jo. A jinak lajneš u té? Tak, pojďte. Něco mi říká, že dneska bude AIčko velmi zlé. Jsme dva, mám chuť přes ten horizont. Můžem se přeplazit. To už je palba i za náma, jo? A? Tak teď bych velmi počkal. Teď čekám. Tu jsou naši. To jsou naši. Každopádně kontakty jsou na south east. Jo hele, pojď, vezmem kavera, jdem je řešit. Ty vole, má zase artefakty. Vypadá, kdyby byl vožralý. LSDčko, no. RPGčko mrtvý, dobrý. Aha, tref tom někoho, pešek. Mrtví, žijete? Bank, hlava. Potvrzuju, pojďte nahoru a najdete nás. Durfut? Jo, slyším. Dobrý, já jenom kontroluji, jestli žiješ. Já tady sbírám hadráky. Škoda. Tak sbírej. This is too easy. Píče, jestli já chcipnu kvůli těm artefaktům, tak už se fakt naseru. To jsme tady, hliťáku, můžeš začít prasit, tak dorazíš. Měli jsme na spojenecké jednotky, přidali jsme se k odporu. Kterou stranu? Na south east, tam nahoře. Jo, south east, po celém hřebenu se hejbou mravenečci. Teda spousta uších hraje hudbou. Ale já nemám peklo, já mám 249. Ber ty kurvy! Mrdé, přiznej! No proto! Přiznej. Další je pod ním trošku víc napravo, pod tím smoukem. Ne, už mě spotujou. Máš na ty nožičky? No mám, ale mě to píče vždycky z... Dolů vůbec. Dolů mě trošku když tak. Co to tam blaflo? Může to někdo identifikovat? Technikál. Okej. Pojď co trošku vejš. Tak si hačnem. A stejně nevidím až nahoru, protože vole debilní hra píču. Já jsem ještě zavřel, musíš. Ne, to bude kopat jak hajzl. Darfixi, máš tam nějaký zlé? No, jako běžel tam ještě jeden borec, ale nevím, jestli si mu šmotnu, nebo si mu nešmotnu. A ukážeš mi, kde jako je? Jako zubatán, jako. Jo, o, tak tam nevidím nikoho, kdo by se hejbal a dejchal. A zimutem by to bylo přesně 150. Nebyl za tím horizontem, víš? To je strašně důležitý varbě. Koukám. Dobrý den. No, jako nevidím, no, ale jako bylo by asi fajn, kdyby nám pozor... Kdyby nám někdo kryl jako prdel. Kde jsou ty hovada? Za náma jsou ještě naši, ne? Azimut 150 cm. Vlastně? Negativní vizuál. A? Ne. Já to mám stromy vole, kde ale... Borci, calovaně. Já taky. Crafty kontakt vypadá téměř zneškodněný, jaké jsou další rozkazy? Téměř. Co tam posílá ty trasírky? To nic nový. A můžeš mi ještě jednou zopakovat ty souřadnice? Charlie je nalevo od nás.
Happy Easter. Jo, to já byl dřív zmrdne. Takže počkej, kde jsou naši... Ale víš, jak se inkompromisně schoval za strova? Klik. Já kryju záda, vole. A kdo kryje mě? Hoši, půjdeme, zvedáme se a odcházíme. OK, a přibližně kam? Jdeme na jíst. Jdímeš. Začni běžet, tak děkuji. Trošku se zkoumáme pod horizontem, až pod nás tam. Yes. Abyste věděli, tak jdeme za Kraftem. Jdeme za Kraftem, no. Tak jo. Přijdeme, ahoj. To je původní rozkaz, který jsme dostali, jenomže já si myslel, že prostě půjdou, že máme jít sem, ale ty mi řekl, že máme jít někam jinam, takže přesouváme se. A že si zastřelili to, co? Mhm. To přijde, neboj, 3 checkpointy a letiště, 3 checkpointy a letiště, jeliďáku. To je, kdyby tak bylo i tak jako v reálu, že bys mohl prostě plancat mrdivem, viď? To by bylo tak krásné. Právo, ani mi nemluv. To chce kamarády ve vysokých místech, co ti ho seženou. Třeba u ochrance u prezidenta, co? Navigační check, kde jdeme do prdele, nikdo tam není před náma. Já vím, já se jenom potřebuji dostat na ty souradnici k němu. Javol. No, ještě tak 200 metrů a pak to stočíme za něma. Já už vím, už vidím plán. No mě, takhle ti to řeknu, mě se nechce jít po druhé straně horizontu, kde byly kontakty. Da. To jsou větvičky z Army 2, co? Stáčíme. Stáčíme. Nice. A co stáčíme? Kormidlo, holandský. No, fixy u nás obvykle slivovic. Karim! Chtěl bys si zažít holandský kormidlo tofu? Ne. Ale slyšel jsem, že v Plzni už jsou zkušenosti jistý. Tyhle to je horizont, ty vek. Co strom to past? Stát. Dobrý, mrtvej. Vypadalo to jako ostřelovač, ale je to mrtvola. Tak, tamhle to tělo, je to mrtvý. Ty vole, tak nás polekat. Ty buď rád, že nebyl pravej, ty vole. Teď ty spoděláry mi zaplatíš. Jo, zvěknu mi z toho stanák. Dobrý, vlastní napravo. Asi půl kila. Korekce, když jsme skoro u nich. Co to lh? Zadek svině. Si tak jako říkám, že jsem si do toho skaru měl vzít asi o 10 zásobníků víc někam. Už padly dva, no. Jsme vedle tebe. Hello. Nebo ať jsi ty ostatní. Už jasný? Mám. Dávno mám. Okej, chlapi, kruhovku, tak ať slyšíte. Jo. Cuf. Na sever posunout. Až těm dřevům. Samozřejmě dřevům. Pojďme trošku na sever. Nevěřím ty hoře. Nevěřím.
Počkal jsem ten šutek. Nahoře. Že prej nemáme být tak na jihu, tak jsme šli na zpátek se mnou. Dobrý, nevím, jaký jsou rozkazy. Čekáme. Už zas. Jo. Už zas. Kluci, trošku větší rozestup, běžte kryt northeast až south. Jsem mi řekl, aby byli na ruce. Šlí. Sedí mě prde. Tak ty švítá. Tak tě uslyšíme. Alfa, tady Omega message. Prosím, máme čekat, než přijdu další rozkazy, no. Že ostatní postupují, tak nevím, proč by se nemohli postupovat. Já Soga neslyším moc. Vrátit k vám, jo, jakože jsme byli prvnou začeli. Já rovnou na severu, teda na salti. Okej. Omega, tady bravo na pozici tábor, over. Co? Omega, rozumím. Jak tam našli ty Zetučka a tak tam asi to začnou prohrávat a my podle mě budeme čekat, než oni to prohrávají a půjde se dál. Každopádně já bych vylezl aspoň na ten horizont, ať tam aspoň dva lidi koukají, jestli nás něco nepřekvapí. Oni hlavně my se asi máme přesouvat na 034196. Teď dívám, že tam map nakreslil Charlie. Ale jakože by někdo řekl, že se tam máme už přesouvat. No já se jich zeptám. Teď jsem to chtěl říct. No. Charlie tady Omega, příjem. Omega, zrovna jsem vám chtěl volat. Tady je Charlie. Kontakt. Mám ho! Dva kusy, tři kusy! Přesně, to je ten horizont, který jsem chtěl řešit. Tři kontakty zničeny. Já jsem to chtěl původně bránit, tam nás poslali pryč, že tam být nemáme. Asi tak. A máme rozumět, že už se přesunul teda? Jo, už se můžeme přesunout. Jo, půjdeme teda na čistý jich. Na bod Charlie, který na souřadnicích 034. Vedeš nebo mám výst? Cože? Vedeš nebo mám výst? Povedu já. Hele, vyberte víc napravo, jo? Rozumím. OK, půjdeme čistě na jich, budeme napravo od Charlie dvojky. Padá to tady okolo mě, bacha. East. Dva dole. Další. Tři dole. Krafte, my to jdeme hnedka přeběhnout ten horizont, to jinak nejde. Dopředu. Dopředu, přejdeme ten horizont, ať je vidíme. Tohle je červená zóna jak cip. Do fixiku. Ne. Jo. Ne. Happy Easter. Bacha na ten převis tady. Chlap je hodně opatrně tady. Vidím naše na southwestu, jo? Bacha nahoře znám, po bych pohybuju. Naše? Azimut 230. Jo, vidím naše. Okay, za mě to vypadá čistý, jak se na tom? U mě taky nic, šutry stromy. OK, takže pokračujeme. Pojď, fixí to. Dneska práce. OK, stáhneme se za Charlie dvojkou a půjdeme na naše označené místo. Zástup. Formácia zastupia. Peč, já si sundám z nosu ten nokťák. Ne! Ty vole, armo! Dobrý. Potvrzuju. Máte lásko, palí, já mám jeho meč. Rozumím, my jsme právě na cestě za vámi.
Kapně, jdeme víc na sever, aby jsme obešli vesnici. Tak kde? Jo, chlapi, jdeme víc na sever, aby jsme obešli vesnici. Jo. Kde už jsme? Já právě to jdu taky zkontrolovat, jdu dobře. Jo, jdu. Daleko ty vole od toho, My budeme docela dost daleko pod... My budeme dostat dost daleko od ostatních jednotek, takže jako tým budeme v podstatě izolovaný. No, to jsem pochopil, když koukám na tu mapu. Budeme záškodníčit. Rejžiový pole... Ty vole, turfult. Machovicový pole vpravo. Ho, čím. Nech mě bejt. Nástřel zprava, slyším hvízdání. To jsou ptáčci. Bravo je v kontaktu. To jsou ptáčci. Brz. To je skoro jako by nějaký sniper se tady učil střílet. Potvrzuju, možná jdeme proti němu. Zní to tak, co? Jako jala sniper je pořád jala sniper, ne? No jako víš co, no to ani poblíž nás to nelítá. Říkám, že jala sniper. Jako slyšíme jenom prostě ty sony cracky, nic víc, jo? Bez tak, vole, tam má tu optiku nalepenou lepící páskou. Potvrduji, že jsme kousek za vama. Však víš co, místo DuckTales, vole, tak má duct tape. Je to link celé svý Facebook CZ. Jako já si už lepě myslím, že... Oh, for fuck's sake. Friendly na Eastu, kdo to je? Do Kraft. Proč je sám? Potvrzuji, tam je kráv, jdeme za ním. Okay. Ne, Františka ne, prosím, pěkně. Ty máš rád Františka? Františku hlavně hlídej. Já tě jako nechápu, proč bych si neměl jako Františka. Jinak já se zeptám, to je reference na nějaký video, nebo to jste vymysleli jenom tak? Sogu, to je prosím tě charakter, který byl splozený z více postav, který, skutečných postav, který vystupují na Facebooku Střelectví a jsou totálně vymletý. Prostě to je to takový běžný český turbo special střelec. Jestli vyjde to, co vyjde, tak uvidíš. Je to prostě český fat, no. Počkej, jak, jestli vyjde to, co vyjde, tak... Pak ti řekne, miliťáku. OK. To nemůžeme říct na éteru. No, protože to ještě není pravda, no. Kurňa, tak trošku to stačíme. Ale když to vyjde. Kulomet. Kulomet. Oni by si tam bez tebe hrajou. Hovada. Čaj, dvojí postav v pořádku? Nechte mi tam taky něco, asi potřebuji odlehčit. Kopi, dávajte bacha, měli ho v zádech toho hajzla, takže koukejte okolo sebe. To není úplně cool. Klacek. Pičky. Jo, dobře. Pardon, to jsem byl já. Krásné to bylo. Aj, tohle už bylo blíž. Už se učí. To byla fakt jediný výstřel, co to zní jako na odstřelovače, no. Taliban, co střílí jednotlivkama, be like. Vycvičený Taliban. West, jala, blízká. Je
Je mrtvej, hledám další. Potvrzuju, vyřešili jsme to. Jsme celý. Ček, všichni. Já jsem v podě. Žiju. V podě. To měl za kvér. Potvrzuju. Ty vole, myslím, že Kalach právě. Ne, to nebyl ten turbostřelec, jo? Ale ajíčko na dálku střílí jednotlivkama, takže jdeme. Já ti nevím, s těma všema modama, co máme. Představ si být, vole, v tom Afganistánu a jenom pod nátřem. Ajíčko střílí jednotkama, takže jdeme, vole. Dedukce, maňas! Počkej teda nás, borci. Já, Sago, zpomal. To ještě počutrem. Můžem. To správná odpověď měla, ne vole, teďka máme real mod. Mně se stejně líbilo, jak někde jsem v televizi viděl, kde vysvětlovali, proč se střílí dvouranou dávkou. No protože ty míříš někam nalevo mimo něj a ta první tam jde a ta druhá tě kopne přímo na jeho hruď. Tak to říkal jiný bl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 
že to bylo takové, že ty způsobem dáváš myslit, že jo? No a to je ten typ člověka, který tohle obhajuje, no. Ale dej to dolů. Že logicky, že jo, když prostě myslíš jednou, tak když zpětnej váš, vlastně, když myslíš potom podřík, tak to je úplně jiný, že jo. To je ten sniper, ne. Jo, Dragunov. Tak jsme našli toho Magora. Takhle se tady slunit hovado jedno. Chlapi, několik dalších kontaktů, minimálně 5. Budou mezi náma, nebo jak to bude? Vysoce pravděpodobně. Dávejte pozor, jsou tu friendlies. Rozumím, střílet jenom ručníky, ne helmy. Vy pokračujte směrem a i za to obcházím. OK. Je to craft? To není craft, to je někdo z tuby. Friendly jsou před náma, na nordistu. Vystřelíš ty tuby? Pomk. OK, ten shooter na Eastu, běžte k němu zprava a podpoříme naše. Jdem. Fixus, move it. Yes, gets lost, yes, gets lost. Chceš to vyšplhat, nebo co? Tak já se nebude z kulina, co? Myslím si, jo, bude. Ha? A. Ha. Spíš ne. Ne, do toho nejdu. Ale kurva, tak jdeme jenom za kraftem. Dostali jsme peška, vole. Dostali majinko jenom. Za váma nejde to být. Než by to nešlo, ono není jak, abych to mohl vymezerníkovat, ale dostal bych do hlavy. A co, koukáš, jeli to? Jestli tam nikdo není? OK, nalevo od nich se vyřádkujeme a postupujeme s nima. By se zajímalo podle toho rýsování? Linie český. O, odřad vlevo chceš. Jo. Myšlenka přečtena.
Mám náboje. Jo, mám. Zatím čistý pouze mrtvoly. Bam. Šrap. Au. Šrap. Pizda. Pánové, South East, naši to dostali. Vidím hadráky, přebíjel tu stromu, South East. Palte. Já mám vizuál. Jdu dopředu, pomalu. Potvrzuju radu k našim, pravděpodobně. Jo, snažím se spojit s tebou nějakou lineou, úplnou. Fixy, možná jim odpověď na to. Zastavujeme postup. Jsem naposlal dvě 40. Dobře děláš. Ještě tam hulákaj. Fixy, ještě tam pošli jednu. Asi radši lehnu. Píče, jsem to chytil od toho granátu, co vybouchlo vedle nás, vole. Jseš na tom byl dobrý? Jo, ale hejbe se mi to jak debil. Můžeme postupovat? Já jsem u tebe. Zůstáváme na místě. Já mám dneska stát. Napravo máme další. Nalevo máme souborci. Jdeme to aspoň zabezpečit. Postup dopředu. Zavážu je litě, jaká můžeme, jo? To živej? Je tam. Hýbe se. Vidím ho. Granát, na zem! Au, kurva, zajebana. Co kdo koupil, já jsem potrhanej. Rozumím, stavujeme se k vám. Dobrý. Cok je nahoře. Co to tam smoke? Už tam letí frag. Frag letí náš. To je právě ze spoda, že jdou. On mi zebral škrtidla. On jak mě hýlnul, mi zebral škrtidla. Ne, je to tak, je to u toho kameně. Chlapi, my se vážem, bojujte. Slyšel jsem, že tu dostal jeden. Na roh toho kamene vlevo, když tak tam mi lidi jako pošle pár dávek. Hodím tu tam arzenál, ať ti dobře škrtidla, jo? Jo, díky. Výzleva. No, to je ono. Já budu mít zrakvený nohy, Sogu, nebudu moc běhat. To nevadí, teď stejně nemůžeme běhat. Když už něco, to aspoň zastraší, vole. Technikál? Dobře, fixy. Co já, vole? Ha, můžu běhat, dobrý. Tak, postupujeme tam. Zetučko. Máme tu Zetučko, ale to stále si slyšel, ne? Dobrý, postupujeme dál. Jak máme se dostaneme z toho stole, z toho flastrklaku, tak by to chtělo nějaký Amerika, který pak zašije lítě. Potvrzuju, já jsem na tom taky blbě. Docela na blbě, ale teď jsme v akci, jdeme dál. Okej. Okay. Jdeme dva zraci. Jdeme záda. Jo, my jsme poslední, sakra. Fixy, si jako zastavte, jste na hrotu. Já jo, prd vidím. Jo, mě to hlavně strašně hýbe. Mám zlomený ruce? Nemám. To se ještě ochrnutý, to se ti možná srovná. Mě už se to srovnalo, já jsem taky nemohl mířit po tom zásahu. Dopádně bych potřeboval zašít aspoň. To je nějaký doktor? A je to zajištění to Zetučko? No. Nerobí ho, by nám tu ještě vybrhl nějaký habibáč. No to... Nevím, teďka tam sypal náš kům, já to zjistím, počkej. Plejme nehyb se. Není. Pixlem je dole, zatáhni ho. Krytě tě, šutre. Tak ho držíme vás jeli tě jakém South až North, takže jako řekejte co dál. On vylízal na tě, šutre.
Vypadá to Sogu, že je to dojebaný. Potřebuji někoho, aby kryl ten jíst. Tome, dávej pozor. Ten je mrtvej. Je mrtvej? Jo, zabili jsme ho, že je pod tím kamenem mrtvej. Takže oni si to vyměnili, jo? Hezký. Ale. OK, máme chvilku clear. Okej, chlapi, pojďte za náma, budeme se ošetřovat, máme tu medika. Dobře, já mám nejmenší potřebu. Mě stačí jenom zašít a jsem v pohodě. Omega, tady je Charlie, slyším. Jo, X-Lame je na tom. How bad. Chlapi, pojďte za mnou, jdeme se podívat na ten, na tom Zetučku. Já tomu nevěřím. Krafte, jdeme se podívat na tom Zetučku. Alba, Sogu. To jsem to chtěl zkoušet. Au. Nevím, co mi komu dodáme. Ne. Dobrý, já jsem jednoho tady. Ještě tam. Je tam. Mám ho, mám ho. Nemá. Dva tam byli. Počet svojí čáře na bod Charlie. Na souřadnicích 0, 3, 4, 1, 9, 6. Tak. Výhružně míříme. Fixi, jak jsi na tom? Já jsem úplně v pohodě, takže. Fixi, Turful, běžte tam, běžte to zkontrolovat. Já chci mít jistotu, že to je fakt, že to je fakt hotový. Jas. Jeli to ty pod někam sem, ať je můžeš kryt. Knock, knock. Kumín? Knock, knock. Jo. Kari matka, kari tačka, vole. Máš pěkný Hilux. Byla by škoda, kdyby se mi něco stalo. Tak. Bude ráno, čuráci. Jo. Uk? Byliš speškováni. Securing evidence. A z horizontu to vypadá, že to je taky čistý, že nikdo nezdrhá nebo tak. Ale si vezmu. Tohle taky. Vzadu za tou skálou, tak taky to vypadá čistý. Tohle taky. A když tak nad tím přemýšlím. Jo, Sogu, prej sem máš přijít, že ti omle bylo sežráno stahovačky, že si je tady máš vzít. Turnikety. Papi, je to čistý? Je to čistý, pojď. Je to čistý. Ne, my se pak přesuneme všichni, já a Jeliťák potřebujeme pak doktora, takže. No já potřebuju zašít, ale jinak jsem v pohodě. Jo. A. Počkej, já moje vezmu ty turniky. Moment, ještě tam musím dát arzenál. Jo, já myslím, že to je jejich. Ne. Je to jenom dojím letáře. Jak jsem vás healoval, tak jsem mu zebral, měl by tam být i z arzenál, tak si? Dej mu, ne, jenom já mu to dej do inventáře, dej to tam do inventáře, ty čestý, a já mu to vezmu. OK. Že to bude rychlejší, že to já budu takhle hledat, nebo že ty to. A co to bylo? Ty. Kety? Turnikety, dva turnikety. Ale už tady Sok je, tak. Soko, pojď si vzít turnikety, prosím tě. Tak jsem tady. Dobrý den! Dobrý den. Vem si dva turnikety a to pak máznu. Mám. Dobře, mážu to. Dobrý, tak si skočíme pro to zdravotní. On dojde za náma. Jo. Dobré, tak se tady uvelebíme na chvilinku. Jo, rozdělme si to nějakou 360, ať nás nic nepřekvapí. Já budu radši koukat rovnou na to úpatí, kdyby se sem nějaký hajzl plížil. No právě, taky mě to napadlo. Co ta vesnice? Vylidněná. Tak jsme tu, jak to vypadá? Je to tu čistý, Zetučko je zničený a potřebujeme ošetřit akorát. Jo. Prosím tě, Foreste, postaraj se o všechny z Charlie dvojky. Jakoby zázrakem ani jedna noha mě nepřipravila v oběh. A to jsem to schytal do obou. Já musím říct, že mě se docela kývou v ruce, no. Město ale vypadá čisto. Město je čistý, podle mě. Pokud jim tak padla otázka. A stejně tam nepůjdem. Ne. Ale druhé, než já.
Aha, je druhé, to už jsem neslyšel. Už to máme jenom kolik? No, půl kilometra cesty, to už zvládnem. Takže paní může, co to máme, moje medika nebo celesko? Celesko. Nehní se. Mně stačí zašít, já jsem pak HP. Paka, já nevím, dávaj, já jsem celeso. Jo, ráno toho Viktora mi slunilo. Respektive vím, ale nemám ho blíž sebe. Vrtulník? Jo, tady lítá Tango 2-3. Doktor Vodor, jdem dům. Tady Bravo, jsme z kontaktu, aj. V kontaktu ze Southu, hovor. Mega rozumí. Ze Southu, jo? Jo, já to slyším. Ale nevidím to, bohužel nemůžu nějak jako... Jo, jenom že oni jsou tak daleko od nás, že to tady nevyčucháme. Jestli Tango je 15 kurva, tak co je ten vrtulník, který jsem slyšel? No nemusel být náš, ne? Právě. Už by nebylo fajn, že? No právě, nebylo. Jagatov? Teraz i Drusa už jsou, tuším, že Fix byl úplně bez zranění, že? Ještě nejsem zašitý. Oj, oj, oj! O piči! Na budovu! Frak, frak, hlavy dolů, frak. Ej! Dobrý, v pohodě. Jsem v pohodě. Ale zašít potřebuji ještě furt. Kurva. Takže to byl ty, ten podvěr? Ne, ne, ne. Co říkáš? Už jsi děl zašitý. Jsem? Jo, stitched. To je velké S-ko, šedé je S. Jo, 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 dobrý, dobrý. Sound off? Já jsem v pohodě, ale nevidím nic, protože tady byl kontakt, ale my. Já to vidím, jak to kolem mě lítá právě. Jeli to? Jap. No dobrý. Já jsem po nich střídlel, vole, pokud jsem hodili granáty, já jsem sežral střepiny. On totiž nikdo tohle křídlo nekryje. Jo, a tady je činitel. Jo, lidi, jak to tady kryl, ale ono se nebylo vidět, ono se není vidět. Jo! Jo. No, več tady neuděláme, pojďte dál. Frak! Ha! Nechci. Potřebuji pomoc, vám je tady hodně blízko. Jdem za Sogem. Rozbij hubu, nerozbij hubu, nerozbij si hubu do prdele, armatury nechci, já chci dolů! Já chci dolů! Sogu, jak to vypadá? Granát! Schytal jsem to granátama, bacha. X-Lane to chytil, je tady pod mýma nohama. Foreste, Foreste, pojď sem. Máš se stav. Jsem celý. Já ne, já na píču. X-Lane mi na tom hodí. Jeli ďáku? Kášu, dobrý. Jsme docela dobře a část nás je potrhaná, dva jsme potrhaní, dva jsou dobří. Ale bdíme. No, prvý. Tak hlavně, že jsem tady čuměl nikde nic, jenom odejdu, tak... Turfult, já jsem se otočil na tuhle stranu a ve chvíli, jsem se otočil zpátky, tak tady stáli dva čuráci. Tyhle. To je jiný pop-up hajzlové. A dochází mi munice svojně. Jak jsem na tom já? Zásobník plnej a dalších pět. A ještě vydržím. Kolik mám já? Pět plných, no ty vole, já potřebuji přepáskovat někde v klidu. Jo víš. Jo vidíš, pouze jsem interesant. Někde v klidu. Ne, já mám vyházený prázdný, takže já jsem tak, jak jsem. Ho nemám. Jo, ten pátý je. Kde jste vy dva vůbec?
Na tým jižním cípku. Jo. Jak je na tom? Stabilný už v podstatě skoro. A pak budeme potřebovat zase zašít. Kružka mají rádi. Dávám si turniket. To všetko. Budem se nějak hejbat nebo je ošetřovačka teďka? Je ošetřovačka, jeden leží. Jo. Dobrý, už je v pohodě, už je nahoře. Jo, ale my potřebujeme zašít. Forest, tak budeš mi potom čas, tak Sok a Tom potřebuji zašít. Já ne, jenom Sok. Kdo potřebuje zašít od nás? Já jsem v pohodě. Fixi, ty nepotřebuješ šití? Já už jsem byl zašitý, takže já jsem v pohodě. Okej. Okay. Okej, okay, Sok, jak jsi na tom? Jo, Žička, Lasťák. Kopí to. Ano. A platí to. Tyhle borci si to nasáčkovaný jakože až hodně moc. Já jsem chtěl říct, že by nebylo by lepší mě ošetřovat za těma pytlama. Teď mluvíš na koho? Na Turful, se sobě. Počkej, ještě hele, já tady objímám, zeď nech mě bejt. Jakože ona ušel, jímám lopatka. Zeď by ti mohla obejmout i grana. Je jedno, ale už potřebujeme... Už se stalo na začátku. Jsem zašitej, takže jo. Ty. Nechal zase ještě pol litra, takže si. Jo, craftem můžeme vyrazit. Výborně, vyrážíme na nord. Pojď. Pánové, vyrážíme na nord, zástup a jdeme. Brr. Že za mnou vybouchneš. Mrdnu. Oni mě jdu do pohledu půl ramenu. Já nemám vlastně vtelky, kurva. Co nemáš? Prášky proti bolesti. A, já ti pučím. Chop. Dobrý, potom. Já mám prášky, co dělají bolest. Ty mám taky. Ale ten, co přišel, ten horizont nebyl pěkný. Ten dostal vlastně od 5 lidí na jednou. Ačkej, zpomalíme, necháme je odejít, ať nejsme zástupu. Na procházce, chlapi. Myslíme ten poměr mapy na to, že jsme už hodinu a tři čtvrtě v misi. Hele, já jsem tuhle mapu taky podcenil, já jsem ty JTKy nechal jít pěšky, no, byla to chyba. Tak, zrychlujem. Možná blbá otázka, ale jak zapínáš chůzi? Ptáš se mě už po čtvrtý, opakuju, je to dvojitý V a S-ko najednou zmáčknout. A nebo levej kontrol a Cčko. Záleží, jak to máš nabindovaný. Mrdá, že? No. Čarovné. C. To jo, ale to C, kdy to šlo na hned. To bylo dobrý, ty vole, to bylo jenom. Jak Turful, když jsi telefonoval, tak jsme se bavili o tom, že v podstatě v každé misi, kde jsou s tebou v týmu, tak umřu, kromě asi jedné, jo? Takže čekám, kdy to přijde a už teď vypadám na rentgenu jak Big Boss. Chvíli jsem přemýšlel, jak ti na to odpovím, ale myslím, že bude nejlepší, když řeknu, válka je peklo. Pešek. Jsem čekal, že... No, pešek. Ne, je li tě v týmu, ten to říká. Ano, a demokraticky jsme se shodli, když tam nebyl, že je po Sokvu velištý. No, tak to jste mi řekli brzo, no. Nemáš zač, ať už to víš. Za málo, vole. Líbí se mi, že to vím jako před faktem, než to Sok jako chytí, jo. Jste se jako dohodli, že umřeš dneska, jo? Já umřu skoro na každé misi, kde jsem s tebou. Ale to nemusí být statisticky 100%. Jestli prostě dneska padne Bohumín, tak jako velíš, no. Proč mi říká Bohumín? No. To je taková říkanka, co tam kucí mají, no. Jo.
jako kluci nějak tam ty rozestupy teda nejdu, když na nás koukám jako. A to jsem dneska ani nechlad. Mě nenechá ani toho monstra se napít, ty vole. Jako já šel mě myšlím. Ne. Stát? Ale ten Z? Velký špatný? Nevím. Kráte? Ne. Ani hada nevidím. No ty vole, sovťák, abych tady... Borci, budem asi likvidovat minomety. Jo. A kdyby jako mohli bejt? Koukni na mapu. Tábor minomety a my jsme... Tábor mi tady. My jsme u toho bodu Charlie posledního. Pár tak 100 metrů od něj. No 200, já něj věru. Jo, počkat, tohle měří vzdálenost, že? Takže je to vzdušnou čarou 961 metrů od nás. Ano. No, my jsme kousek za vama, jsme ready. Jakože razej? Takže to potvrzení, jdeme na minomety. Kámen. Začíná pršet. Chceš mi jako zlo? Začíná tady. Ne, tady začíná pršet. Guys. Chcete vidět kouzlo? Ty jsi jinak čarovnej, vole. Počkej. Ty krávo. Ta, a teď si nás najdi, tedy Talibane, vole. Nice. To je ambush jak píča toto. Jsou opravdu special forces. Tak už víme, proč střílí skrz. Ono to tam není, prostě. Jdem. Mapy jdem. To se pan designer mapy trošičku seknul. A i mně prší. Dobré. Co je, neprší? Tak jsme mokrý spolu, kluci. Jaký prší? Jeliť, jako ty jsi taky z Moravy? Jep. No, mně neprší. No, jsou z Moravy taky. Ale ve hře, ty vole, myslím. Ve hře neprší. Ve hře neprší, je tady sucho. Mně ve hře prší. Ve hře. To máme docela bipolární družstvo. Božínku. Ale ne tak, jako jo. Jo, jako uklidníme si tady, jako. Či máme furt ten zástup, co? Ano. Dobrý, jsem to spravil. Máš lepší návrh? No, já jsem byl jenom trochu mimo. Už kluci neprší. Nikdy nepršelo. To je dobrý runway tady. Tak, já si myslel, že to tam projdem skrz, ale už přímo na ně máme vizuál. Pojď tady Sogu. Kluci, zatím 360, kryjte nás. No. Ty píčo, tohle tak na bare. Kryjte na prdel, prosím. Na tu druhou stranu. No. Dáme slovo pice. Zase všichni vytáhnu daleko. Jezdej a... Protože můžem. Jo, vole. Jedno družstvo zleva, druhý zprava, co ty na to? Mhm. Jak to vidíš, chcete jít zprava nebo zleva? Zleva motor. Ten technik ale neobsazený. Jo, právě. Proto určitě ten, co půjde zleva, tak ti musí zautočit jako první a případně vyřadit kohokoliv, kdo na ní bude chtít sednout. Vezmem si levou. Jasná. No, my to teda vezmeme z kopce, takže vy tam asi budete dřív, že jo? Určitě. Počkej, levá je tamhle. Levá, promiň. My, jo, takže vezmeme tu pravou. Omega, druhá leva. Sofa 1-3, hladký, uvedz. Opakuj, kterou stranu si máme vzít? Vy si vezmete levou. OK, jo. Takže my vyrážíme. A my půjdeme zprava z kopce. Hlavně decentně.
Hlavně decentně, než si nás všimnou a otočí na nás týdny minometr. Už by bylo těžce nekůl. Chlapi, jdeme. My jdem. Teď až běžím, ale nech pahá pořád, já. Já. Jsme to trošku těžší, jako víš co. Musím velet tomuhle bordelu. Army's finest here. Hele, co kruši. Já už bych ten Wartander měl přestat hrát, vole. Proč? Já jsem teďka chtěl, vole, poklepat třikrát na Ečko, vole. A dát si píčo cruise control. Pěší cruise control, nice. Já teďka dostal ten event, ty vole, ten letecký, to byly smínky na dětství každou sobotu ráno prostě. No jeden pilot balů, pojď mi. Nahoru, to byla moje oblíbená pohádka. Taliban, 12 hodin, 150 metrů. To sypej to tam, Jeliťáku, ty vole, sypej to tam. Ne. Tak už jo. Kdeže jsou? Southeast, nahoře na tom horizontu. Postupujeme pod horizont, na horizont a pak budeme engageovat. Bohužel. To bylo hezký truflex na poslatu jednu, to bylo krásné. A byla dobrá. Ale už se střílelo, takže... Jo. Vidím ho zmrda. Tak ho smahni. Zabil za strom píčus. Tak jdeme, posouváme se na horizont, vyřídíme se to s něma co nejdřív na ty minomety, než to na nás otočí. Jsou vidět borcí, jsou vidět na Southu, jo? Už jsou tam vidět. Máš je tam, Soku, před nosem. Já bych se úplně nerad jako nastavil. Asi bych možná si od vás držel větší rozestup, když už mluvím o těch minutách. Jako zvětšte rozestupy, poznačně. Krušu, taky odřeďte se vlevo. Přímo na dvama, na přímo na dvama. Já je nevidím, takže pokud na ně máš vizuál, tak je smáhni. Stamina v píči, mi se to klepe jak hajzo. Taky no, musíme zpomalit. To bylo vodník, že jo? Jo, tamhle. Byl. Vole, naháněčka s Talibanem v lese, co to je za airsoft tohle? Jako jsou přímo nad náma, takže... A předpokládám, že už jdou ke mně. Jeli to, kolik jich tam bylo? Jeden zatím, ale kurva, mě se to třepe, vole, žádné... Postupujem dál. Ale já jsem jich tam viděl minimálně tři, takže... Jo, je jich víc, bacha. Střílí naši? To jo, to je naši vlastně. Já. Dobře děláš. Okej, najděte si... Tady vedle mě konfirmnutej kill. Vyprcaná stamina, ty vole. Jakou hru mi to připomíná? Já jsem se vůbec netrefil do nikoho, kurva. Jeli to, postupuj, pojď. Zlezu. Jakmile náš dotáhneš, řekni, musíme se posunout, nerad bych tu zůstával. Turfu, něco ti lítá po nohy, po nohách ti lítá střely, bacha. Ne, to jsou kamínky. Jinak přeběhli dozadu za horizont směrem na south. Jo, to už to je dvojky, jdeme. Kontakt. Pal. Kde ho máš? Nepotvrzená moje 12 čistý southeast. Jo, nemám konfirmnutej kill. Bylo to odhadem přes skřák. Čistý East Turfult. Mám ho. Jsem pod palbou. Taky, nevidím ho. Potenciální záda, dávejte bacha. To střílí u mě tady nade mnou. Je to přelito přes nos teďka. Jde to ze zad.
Mám ho, je to VS čistý. Kulomet. Dobrý, mám ho, ty vole, ho nemohl strefit. Byli tam jich je víc, vole. Nic, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Budu mít v piči staminu, jo, bacha. Aspoň ke stromům, tady se chvilku vydýcháme a pak budeme pokračovat. Máme vůbec liťáka, když se pracujeme. Jo, liťáku, sound off. Jeli to? Jo. Jo, mám vizuál na liťáka, blíží se za náma. Počkáme na něj chviličku a pak budeme pokračovat. Fixy, nepostupuj. Hej, stamina v píči, musím si lehnout tady, vole. Na Southwestu se přibližují naši, jo, za tím horizontem. Jo, jo, to je v plánu. Rufo, běžíš tak někam dál, ať nás nesplahne jeden minomet. No, to myslím, že už jsme v jejich minimálním, ne? No, mohli bychom být. Měli to, jak jsi na tom? Už jsem říkal, že nenávidím staminu tady v té skurvené hře. Aha. Fixy klid, já vím, co chceš říct. Kolik vážíš? 35 kilo. Vyloženě koukám na ten minometnej tábor, nic se tam nehybe. Tu už na ně máš vizuál, jo? V tom případě jdeme dopředu. Kontakt, Alip! Zmrde. Máš vizuál na ten technikál, ten je potřeba neutralizovat. Pěšáka jsem zrušil. Nezapomeňte, že tu je někde ten technikál. Jo, ten bude hnedka za tím převisem. Já. Kde to běží za náma, Furgy? Nice. Bůčková stamina, no. Ty jsi se dal sosík, viď? Dal bych si. Nerozuměla řeči tvého kmene. Wow, wow, baka, baka, baka. To jsou naše skary. Friendlies na našem pravu. Jsou dobrý? Ještě střílím. Ale jich tu víc. Potvrzuju, jsou tam na tom kopcu. Jo, krokem postupujeme, zbraně up. Au, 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 au. Když jsme mluvili o tom dešti. Jo, už prší u mě. Slyšel jsem granát. Mám vizuál na ten technikál. Je prázdnej? Je prázdnej. Taky, taky. To jsou fíštrovní, vole, takhle to schovat pod strom. Okej, pokračuju víc na east, abych se přesunul přes horizont. Co naši jsou, naši jsou, naši. Naši u technikálu? Jo. To jsou píštroni. Horizont máme čistý, postupujeme přímo na tábor. No píštroni, no. Já v prdělám, to neznáš. Kontakt ze západu, vypadá to, naši střílej.
Kryju se za technika, ale pozno delet. Foj, těžká zbraň nějaká. Kryju se za vejtřaskou, nebo co to je? No, je to vejtřaska, dar. To když nás takhle děláš na luži, nepoznáš vejtřasku. Drž piču, Františku. Měli to do těch pítlů s pískem, tam se zapřeš. Bacha, ty motary jsou veselý, že tě můžou zranit. Tagu? Nemyslím motaru, myslím granáty Prosím tě, dejte charge k tomu zetučku. Ať je to zničený, ty minimety jsou všechny poškozený, takže už je nevyužijou. To žele, jeden minimet je zničené. Jako ten druhej. Radši bych to se potvrdil. Já jdu zkoušet naše granáty, jestli fungují. Ale zetučko je plně funkční. Je no. Na tom jdu zkoušet ten granát. Roid, Tommy. Jaký granát? Termixovej. Termitovej. Haha, tvarohový desert. Počkej, Shift G. Letadlo, který udělal nálet. A, výborně. Tak jediný, super. Co nebylo zničený, čeho si nevšimlo, tak je zručko. To už nemá je. Úplně zdravou barvu ty minomety. Ano. Výborně, děkuju. Je tu nějak víc, jo. Jo, ty minomety mají barvu jako ta puška 22, co se našla od toho myslivce. Ale funguje to, je zničený. Jo, je to zničený a nás to nepochcelo munici nevystřílenou. Dávejte na to pozor, dám zprávu na Omegu, ale myslím, že se zachopuje. Jak od myslivce od Dylena snad ne přece. OK, pánové, dáme 360, ať se nám nestane to, co minulá, no? Já mile rád využiju střepinové krytí těch okopů. Ty vole, to není špatný nápad, zdar. To je můj domeček. Není. Do domu. Ne, to je můj domů. To je můj domeček. Už střelím tě hlavu. Ne. Tak, jak daleko jsme od prvního objektivu? Já první, aha, vzal zbytek. Víš co, Turfurt, Jelenovi došly náboje, tak ji vrátím. Ne, Jelen se zachoval jako tradiční fat, viděl, že na ty náboje nemá, tak to nabídnul na bazoš. Fotku, vole, s tím parašítem. Okej, pánové, schromáždit, přesunujeme se. Let's go. Prodám nestřílená. Zdravotně, jsme to byli. Lehce rezava. Jednou ukradená. Jsme všichni v pohodě. Hele, je amnestie, teď může. Jo, jsme v pohodě. Potvrzuju, jsme v pořádku, můžeme vyrazit. Jako víš, jak amnestie, vole, nesmíš tam nosit dělostřelecký granáty. To jsou nějací hrozně dělozdivočelí. Chodíš co, jemu to přišlo jako dobrý nápad. Asi 10 km, vole, v síťovce na kole. No byl to jiný rybář, no hele ho, pádíka, mádíka. On tady kreslí hákáče, ty vole, v zemi. Understandable. Tak, chlapi, zástup a jdeme. Vastup. Zas ty vole, chci se rozlížit pomocí C-čka, vole, skurvený War Thunder, piču. Ty ho nehraješ úplně málo, co? No, jenom když nejsem v práci. Takže každý den. Možná. Neříkám, že já na Valheim takhle nekoukám podobně, ale... A ty už máš udělaný celý americký strom, ne? Krom třech vozidel. Třikrát. Ty vole, jeliťáku, já ti dám snad údaje k účtu, ne? To není špatný nápad. Bych mu to premium i platil. Jo no. Koupím ti krabičku do 2.6, uděláš mi fantoma. 2.6?
Co jsi, co jsi to řekl, Turful, ty vole? Hezký, hezký Turful, hezký. Ty vole, já se můžu přijat k tomu Jelonovi na ten bazoš, ty vole. Jako 2-2-4 bych ještě pochopil, ale na to jako nemám nic, do čeho bych to dával, ale... Hele, mohl jsem říct blackout, jo. To je méně reálný než 2-2-6. Jako jo. Ty vole, Hartas teďkon dělal blackouty, ne? Dělal, viděl jsem. No, stříleli do gelu, to je asi jak všechno, no. Počkej, co je to ten blackout? To jsou náboje skoro jako 5.56, ale určený pro střelbu podzvukově. Ono, ono to vlastně používá 5.56 caseu, ale je to 7.62 náboj. Je přímo udělaný k tomu, aby byl střílený s tlumičem. Že vlastně můžeš používat klasický P-Magy, normální bolt carrier. Jediný co tak hlaveň, ale musíš vyměnit. A nejznámější kver, co tím střílí, je myslím Honey Badger. Ten byl myslím úplně první, jestli se nepletu. No už to Call of Duty Ghost, ne Honey Badger, ne? Čo vidíš? Za chvíli mi chcípne stamina. Ty mě taky. Já nechápu, co děláte, já mojího skoro full plnou. Taky. Ale já vůbec nechápu, co mi žere staminu. Prostě na normálně na misích tam běhám úplně bez problémů a tady mám prostě zžranou staminu. Nechápu. Ale jako tohle je první arma mise, na který já se nestěžuju se staminou. Jako, a to je co říct. Neboj, dáme si Valheim. Brr. Kdo tam co žere? Já už jsem po večeři. Já taky. A už tu mám jenom rubínovou čokoládu. Já tady nejsem. Tam ty křupky, vole, buráky, ňam. Že to dělám vždycky kouzí, vole, já jsem měl chuť ho zastřelit, když byl na misi se mnou. Sedíš a... Oh. Víš co, někdo ten vidlák na té misi být musí. No já tady už mám jako koupený jeden petlík bandurek, ale ten schovám do Turfu, až přijede. Já mám ještě to, mandlev tým ve Skořici, ale taky si ješetřím. Ty vole, to je takový to... No to nesmíš otevřít, jinak to dáš na posezení. No právě. Do bramborky taky, jo. No, jsem říkal, koupil velký pytel, aby mi vydržel. Blbec. Jo, jenomže když zežereš na posezení pytel těch mandlí v čokoládě a v skořici, tak je to horší než ty bramburky. Je no, a prdel ti to řekne. A břicho taky kývu. Břicho řve, když si dáš klobásu večer. Ano, pálivou, extra pálivou, vy? Extra pálivou. Pálivou hořčici k tomu pro no, aby to nebylo málo. No, tak to mě nevadí jako pálivý, já žeru pálivý poměrně často, jo, já jsem na to zvyklý. Ráno tvoje prdel poznala středověk, nebo co? No, ani ne tak, ale spíš jsem to neměl úplně jíst ten den, protože jsem měl normální jídlo. Ucházíme zleva a pak si k vám přidáme. Já už mám asi jenom takhle 3 mm ze staminy. Ty vole, jak se ti to? Že být třeba tím, co mám v rukách? Můžeme potřeba zastavit, no. Se k vám přidám, musíme zpomalit kvůli stamině. Jako tady je trošku krytí. A počkáme, až se mi dodělá stamina. Jo, jdem. Zpomalíme na krok, ať se nám doplní stamina. Jo, mě se krokem doplňuje. A docela rychle. Jo. A jo, to funguje. A furt se hejbem, víš co? To se prší. Jo. Jo, vidíš to Turfult, ještě takový blbej dotaz. Kolik těch vidleček jste vyrobili? 3 vidličky, 3 nože? Hej, dobrý, já jsem v objednávce psal, že žádnou vidličku neobjednávám. Tak. Počkej, co? Já jsem ty vidličky neobjednal. Fakt? Jo, a teďka mi a když jsem to psal i do skupiny, tak mi jedna jedna kolegyně mi napsala, že ano, že ona jednu vidličku chtěla. Říkám, ty vole, ale já jsem žádný neobjednal, takže jako jak on věděl, že ho mám vyrobit?
Tak to je divný, tak máš 3 gratis asi, no. Účetnictví. Ano, účetník Jeldus, ty vole. Já myslím, že to má být v sadě. Ne, ne, právě že vůbec. No, tak oni žrali hlavně rukama, jako oni vidlička v podstatě pro nás je nástroj na dnu kuchyně jako na vaření. Proto je taky tak braná, že vlastně, když něco přeš vybrat z kotla, tak to vybereš tou vidličkou, že? Ale nůž jako takové je v podstatě, nůž a tvoje ruka jsou tvůj příbor. Možná proto jsem si to pokládal, no, protože ta vidlička k tomu nebyla úplně ideální. Vidíš? A se je pravda, že jako lepší, když ti jen tak jako podáš gratis jako 3 vidličky, když třeba 3 nože jako, takže. No, a teď máš 6 všeho, že teda. Víš, Tron, on na to přišel. Já se jít trpenu jako Marno, řeknu mu to, to bude prdel. Ne, fakt, když se co se schválně na to díval, já jsem mu tam psal, prostě vidličky neobjednáváme. Díval jsem se i do té faktury od něho, jestli tam ta vidlička je, jestli jsem se náhodou nebyl debil a prostě jsem to nepřehlídl. Ale taky to tam není, tak právě teďka čekám, jako jaká faktura dorazí, prostě co v ní bude je, napsaný. Počkej, jestli to nemá jako soráč za to zdržení. To nevím, to je možné, uvidíme. Já prostě čekám, až to dorazí, až uvidím, co je vevnitř, co bude na faktuře a prostě podle toho teprve budeme nějakým způsobem reagovat. Jo, už se na to docela těšíme, jako vypadalo to hezky a i kolegové to z toho videa chválili. Chlapi, co jste měl? Já už jsem plnej, ale vedle nás tady, co je po levé straně, ten baráčik, z toho nemám úplně dobré pocit. No, tak zase poběžíme, ať se mu ztratíme. Tak já běžím. Dobrý nápad, utečeme. Utečem tomu baráku, ha, nemá nohy. Už jako... Ha, nemá nový pešek. Chvilku. Jsme asi 100 metrů od vás, máme pokračovat na LZ Bravo? Příběh jak ze života. A hlídejte hlavně ten barák, ať nedělá čiky věci. Nemůže, nemá nohy. Kde to je? Vůbec. OK, pokračujeme na LZ Bravo, jdeme. Idem, Fuchs. Tož jdem, jeli to. Ah, jeli to. Kurva barák. Jejda. Jdu vpravo. A jo, je zaznačený. Soku, driftuješ? Dobrý. Nedriftuju, obcházíme zprava. Trošku se mi kousl, jak jsem se legacy nekrašuješ. Ne, zatím ne. Živola. Dobrý, zajíc. Kde jsme vůči objektivu? Ještě daleko. Jdeme na LZ Bravo. No, ale bomba teda. No. A pak nevím. Jako tímhle tempem tady budeme ještě tak 5 hodin, no. Hlavně ultimátní objektiv je to letiště, na to jsem zvědavý. Taky jsme mohli fásnout nějaký přibližovadlo. Ono jako upřímně ohadě by stačilo na tohle stumy se třeba jenom jeden nebo dva objektivy, jako, když už jdeme full on pěšo. Nebo debilní čtyřkolka, ty vole. Ty vole, čtyřkolka ani ne. To je hodně velký nepřítel vám mě. Dobře, tak... Jako v první řadě nohy. Jinak jeli to fixy prší vám? Jo. Yep. Tak jsme synchronní. Zas jednou. Už jsme se synchronizovali své měsíčky, jo. Jakož to člověk, co tohleto zažil s třema... Ne, ne.
to spolu s nima zažil, jo? Truful, chápu, co chceš říct, vím. Taky, taky. Byl to zajímavý víkend. Úplně nechceš, no a mně se nelíbí ten okop naproti. Tam je okop? Vo ist? Naproti. Naproti, naproti. Kulomet, který je prázdný. Dobrý, jdeme. Tu je! To jsou šutry. Který se tváří jako sandbagy. Jo. Okay. Počkej, 40 metrů od nás, tak blízko okolo nás žádný kopal není. Ha. Jo, tak to jo. Ale abyste věděli, před náma je kompound, který jdeme prověřit. Jo, okay. Nezívej. Jinak, Durfult, jak ti sedělo v ruce to kopí s těma ušima? Na mě moc široký. Myslím tlustý ratiště. Ajaj. Ale přes mě to neber, protože já mám M-ko ruku. To druhý úplně super. To rytířský prostě... já, kdybych si ho dělal pro sebe, tak to zbrousím. Jako je široký, jo, protože to je pro holku. Pešek. Ne, fakt, ona má 1,60 m, jo, takže... Vojtej pešek. No, jako, teď jde o to, jakou má pracku, no. Jako mě, jako, všechno s tím zvládnu, ale je mi prostě sympatičtější to obyčejný pěchotní kopí. Má 1,60 m, jak myslíš, velkou žena to bude mít? Já vím, třeba si dělá nechty, aby byly delší. Třeba má dlaň jako Šrek, vole, co ty víš. Wow. Takže říkáš Fixi, že nemá lopaty, ale už radlici, jo? Jo, no. Alt! Tak. Hudru, hudru. Jakou část města máme zaznačenou, když na mapě žádná není? Nic nemáme zaznačený. Vidím Alfa Charlie Bravo. Kontakt. Kde bude prdel? Kde jdeme kontrolovat ten kompas? Já jsem tu. Chlapi, pomalte. To je hodně daleko od nás. Tak, pánové, rychle zkontrolovat. Čista. Co to jiný věci tady pěstuju? Rádě. Kuk. Slyším o to, nebo se mi to zdá? Nevím, já nic neslyším. Jdeme do baráku. Jo, rychle to prohlédněte a nemusíte klopat s granátem, jo? Dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno, čuráci. Kváviťak. Jakmile to bude čistý, tak dejte vědět, hned se vracíme za kraftem. Čistý. Nic víc. Tož můžeme. Okej, okay, takže čistý... Nordwest. Tak zpátky. Koraga, píčo, co? Jo, oni jsou vlastně velikonoce, že? No, letos jsou zabanovaný.
Ne, počkej, teď by velký pátek, ne, černý pátek, nějak takhle to je, ne? Jako víš, jak jsou Velikonoce, ale na pomlásku jít nesmíš, takže ženský se musí zlískat sami, no. Tak na Moravě to zvládnu bez problémů. Já hod padne flaška 3. Jdeme na pivo. Kolik? 1, 2, 12. No to je tak, když jsem slyšel, jdeme na jedno pití pivo. Jo jo, nebo na 2, že? První a poslední. Amoček. 6. Já mám fresh bedínku, ale ještě myslím 3 na sobě. 5 plus 1 a 8, 8 Mike. 8 mimi. Jsme tak na 70%. Plus klomet má plno. Popiče! Au, au! Porci? A? Žiju, ale prší tu. Já chci domů, mám. Ty vole, tohle není úplně fajn. Kdo se rozhodl jako, že bude Reinhardt Verden teďka? Zeus na nás poslal diakritiku, pomoc! Co vy? Jo, dobrý, já nic, neškrábnutej. Jeden jenom je to hodí do stejného místa dvakrát. To byly airbursty, ty vole. To tam nechce, ty vole. No rozumím, jdeme. To nebylo fajn. Sláva, jdeme. Bylo celá ostády a krytí taky, jo. Chvoca těžká písemka, no. No vůbec je diktát tohle toho. No stali jsme diktát, no, z hůry. To byl jiný diktát. Dostal peška. Vylezl na tu střechu. Ale jako jo, takhle nějak by asi Rangers vzali jako minimetný útok, no. Jako, jo. Přestalo jdem. Super jeho parta. A jdem škátku. Šurka, to jsme u tebe. Je natáhla ta deška? Tu, dár. A tady je jinej tyrš, ty vole. Není natáhla. No jo, není, není. To rozbitý všechny ty statiky tam. To byl? Nějak ti rozbitý. Bravo, tady Omega, jak jste na tom povrchu? Já jsem šel dírou. Kukaj, díra. Rozumím, jenom Southwest? Gratuluju, Fixy, prošel s dírou. Tam zpátky, tam zpátky. Tak byl z toho Tyrše tady. Kukajle, taký roznož. Tady na tu střechu budeš nás kryt, hlavně Southwest. A obecně bráníme tenhle compound. To by si vyfotím, chlapče. To je evidence, vole, válečný zločiny. Brudno. Je, yeah, je, yeah, ne, ne. Ty máš co nekrát, vole. The void has taken me. Void awoken, ty vole. Už tam jdeme. A vše tady červený smog. Červený smog je náš, nebo ne? A to hodil kdo? A vedle jsou další dva. No. Do budov. Do budov, do baráku, okamžitě zalezte. Je to strike. Brý, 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 brý. Já bych řekl, utečte z města, ale na té pozdě. Tady nejaj, tady nejsou dveře, tady nejsou dveře. Já to nebudu. Já jdu pod polštář uvní. Tady už je plno, tady je plno. Tady je plno. Jdi pryč, jdi pryč. Bej se schovat na terasu, tam to určitě padat nebude. Já. Ten náš barák spadl červený smouk. Ty vole, ne, já nechci koukat z východu, vole. Čus. No. Je to hezké. Aha! Ne. Tak. Výborně trochu. Ty jsi horší jak pes, protože se budeš točit půl hodiny, než si lehneš.
I am hidden. I can say. Skupinovým rozhodnutím by si byl... A umím se bránit. Tak tyhle, jestli se bude točit jako ne. Samouč, tak to bude horší, vole. No ty pičo, rototurful tvoj. Rototurful tvoj. Rotofru. Jaký pes takový pán, jako. Roll. Ne. Takhle. Pomalu se otočit. Tak. Jo, čekáme na ty 155, až nám padnou na záda. Paráda. If it fits, it sits. Toto máš za nášivku. Jaký výpšit? Mám pocit, že si budu muset promluvit s Mavričkem. I am a weep and I am not afraid to say it. Okay. Okay. Jsem asi trochu googlej. But... Zemlý. Ano. A ty prásk, píčo. Tohle půl litr Hefrona stojí jenom 249 korun, jo? Jdeš. Pixi? Píčo, tohle by znělo všelijak, jenom ne tak, jak si chtěl, vole. Pixi? Tady mám otevřený alkohol, co je zvedl. Protože tady zaměří velice jednoduše. Jo. I když to, co mám na rameni, spíš je ze hry, než s anime. Noši, jak dopadne ta palba, tak mě, když tak zkontrolujte, se ležím v chlívku. Kdák. Co, když nebudu ležet v chlívku? Otázka, jestli tam ten chlívek ještě bude. Kde jsou? Prvé noha soga, tady druhá noha soga. Prší. Už zase. Třeba jim zmokne prach, aspoň nebudou po nás střílet. Bohužel. Máš takovou, bychom z toho města stojí zdrhnout tady. Mám to. Stihli. Bohužel. Jak bychom jak všichni čekáme na nějaký dělostřelectvo a jako nic? Tak to objednáváš z orbitu nebo? Myslím, že Prej už to letí. Aha. Prej. Takže by bylo rychlejší opustit celou oblast. Fixy? Necháš ten Instagram? Ale tohle je svobodná země. Right. Jo, se dívám, Tomáš, je to ten Ejko, kvěč jiný. Jo. Tomáš je celý jiný. No. Já jsem si půjčil něco trošku většího. Eri, jdu do baráku! To je pro 308. To je Charlie. Je tady ne, špatný vy. Vypadně to na náš klívek. Buď si fot. Doufám, že to někdo nahrává. Já myslím, že vím, kdo to nahrává. Když se nebudu hejbat, tak mě neuviděj. Je mě vidět? Není mě vidět. Je mě vidět? Není mě vidět. Jinak, Krafte? Sogu. Asi má trafik. Baví se. Nebo se baví se. Já bych nejradši zdrhnul. Už jsme to mohli třikrát udělat, ale... Jenže pak se asi budeme muset s všichni jeden po druhým u Pandise na vylečení. Že pak asi bude potřeba, abychom se stavili všichni jeden po druhým u Pandise. Takhle úplně ten nejkrásnější čas, abychom přesně teď dokončovali poslední objektiv, ty vole, když se plně, jsme na prvním, tak jako, ani ne na prvním, tak slušný, no. Papí, já si asi říznu. Řezaj, Tomku, řezaj. To je náčiška, nesouhlasí to, co máš na helmě. Ty vole, tohle dokončíme tak za týden, ne? No. No. Asi přibližně tak, až dopadne ta palba, no. Pěčo. A chlapí, karty, jedem. Ne, počkej, křížovky.
Jdem do kříže nebo co? Kdybych měl nějaký talent, tak teďka kreslím třeba Knights of More. Já teďka žeru bramburky. A to mě štve, protože já je nemám. Já je mám, ale schovávám je pro tebe, vole. Těžký vydržet, co? Jo. Ale mohl bych si dojít pro paprikový kroužky. Jdi do prdele. Ale ty mi tolik nechutí. Chlapi, se jdem na to, zvedáme se. Vole, jestli vytáhnu paty z baráku a řápne to, tak vlastně to bude lepší. Cítí se neohroženě, jsou. Jakkoliv se cítím líp než v tom zaměřeném městě. Takže se ozve to hvízdání, vole. Prás, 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 prás. A teď zjistíme, že to všechno byl jenom kicks. Jeba jak ty. Ní! Tam ty písky. Jdeme na západ. Vzdalujeme víc a víc. Obejdeme toto, obejdem to přes sever, já prostě se jenom nechci přibližovat k té vesnici. Jasně, šéfe. Úplně femiftej. Co se bude dělat dál? Ten králík zasranej. Jak pravíš, tak levíš. Ale taková zajímavá úvaha. Jste někdy viděli v Afghánistánu déšť? No tak jednou za rok. Vím o někom, kdo tam zažil sníh. Tak sníh je tam celkem běžnej, ale déšť? Maximálně když tě pochče koza nebo Afgánec. Jala! Jala! Tyvole, to musí být hrozně na hovno, když jsi pičo odstřelovač, vole, zamaskovaný. A teď tobě někdo přijde a začne na tebe chcát. Ty krávo. Peše. Či říkám, že jak by se odpočil, tak by ho tam rozbilo v jedné na hovna. Vidíte, jakou neironicky tohle bylo v jedné misi. Tak to jo. Super. Ty jsi byl pochcán? Ne, já jsem byl ten, kdo do mikrofonu pouštěl zvuk lející se vody. Kolik lidí pak muselo AFK na hajzlu? To je zvrácený. Je to úplně perfektní. Ticho. Dal bych přednost tichu většímu, nebo i menšímu. Ano, situace se zhorší, vole. Až moc podezřený. Půjdeme na East, takže my se tam tak nějak přesouváme. Ale ať zpátky prší, vole, to se mi nelíbí, vole. Ticho, co? Rozumím. Už se podívám, kde je Martin FOB. Jo, tady. Má si tohle, co? 037183. Tak hoši, jdeme se podívat na Martin FOB. Asi kila gocať. Martiho Fobka. Dám si na wafle teplej banán. Už jenom chybí, aby se Fix začal ptát, už tam budem. Už tam budem. You did this. Přísahám, že jestli ještě jednou se ozve František, tak se otočím a pustím tam dávku. Že vlastně zkombinoval dvě nejotravnější postavy. Vítězství. Pardon, tři.
Osel František a Fix. Dobře, dobře. Ok, právě jsem si představil, vole, osla, jak mluví jako František, vole. Ale hele, zase jako dobrý František, ohnul dračici. Plzno. A co z toho vzniklo? Kurva, s kým já se to bavím. Jo, žadíčko, naštav tu prdelku, prosím. Celku slib mi, že mě napíchneš na ten největší bajonet, co najdem. Mám pocit, že budu hned vedle. Tak si najdem dva. Bum. Prý nástřel, vole. To je ten barák, co nemá nohy, on se vstí? Co to, že nemá nohy? No, takhle nedostat, když je někomu ustřelí. Ale chlapi, tam je docela, tam je asi jenom malinký tým, takže já bych musel pomoct. My už tam nebudeme, až tam dojde. To je taky pravda, tak aspoň pozbíráme do tegy. A nohy. A doplníme munici. Ty malý, by se mi to je líbí, kurva, ty máš munice dost. Já vím. No, ale můžu mít víc. Já potřebuju rozdávat lášku. Když už mám ten něhomet. Jo, jo, už tam nemížíme. Jo, no, něhomety a láskopaly. Jo, dobrý, to je jenom raz. Co ten Eternit vpravo? Asi nic. Nic, jdeme dál. Jak daleko je? Aha. Hodně. Ta plechová bůzka tady vole pod náma. Več. Rozumím, pokračujeme na FABčko. Zástup, pokračujeme na FAB. Tak ty vole. Ty taky nevíš, co dřív, že? Naserte si. Hehe, už ten byl. Za odměnu si můžete zkontrolovat tu eternitovou budku. Já vidím, skoro tam nic není. To prostřílim, třeba se tam... Co, nefandí si tolik? Tam jsou takový škvěry, že by se do toho vešla moje hlava. A to je co říct. Dostal jsem nápad. Ano. Dáme tam turfu do fulavu. Naši borci. A jo, to jsou tři mrtvolky, jo? Cože? Tři diskonekty, tři mrtvolky. No, ano. Co stává? Není tu ani živáčka, ani mrtváčka. Ale kdybys nebyl začuráčka. Tak máš rotačáčka. Ty, dobře, že jo. Wow. Jo, skoro. Takže jsme si chleně řekli wow. Wow. Máme propojený mozky. Rozno. Taky tě mám rád, vole. No víš, fixy, další level je stejná perioda. No a víš, co je ještě další level? Stejný František. Více osobností v jednom. Já jenom ti takhle uvolním palebnou linii. Tak už víme, proč tak strašně rád hraje za ty vampire, za to Vampire Coast. Já přesně jo. Potřebuju, vole, najít magický předměty, vole, abych si dokázal vrátit zpátky tu roztříštěnou mysl, no. No, já fixy myslím, že ti nebude stačit několik životů. Goddammit. Totodo. Jak si právě si vymyslel novou nemoc, vole.
roztříštěná skleroza už je, vole, tak si myslel roztříštěnýho Františka. No to je roztroušená, ale dobrý. To je horší než roztroušená skleroza, vole. No jo, no, tak se tak jsem se spletl, no. Ale jenom ty se umíš splíst tak dobře, že to může být zakomponovaný do reálií. Víš co, já se spletu a lidi jsou na tom ještě hůř, vole. Já to neřeknu. Něco napadlo, Fixi. Já vím. Neměli bysme už do toho FABčko vidět? Píčo, barák. Ne, ještě ne. Ctrl H. Ty vole, to je jiná hacienda toto. Jo, to je Martin FOB a měl by mě s čistým... Jo, South Eastu, já se koukám, blbý debil. Bych šel jako spíš tam, no. Jo, mě spadl ten craft, tak šel zkontroloval ten barák tady. Jo, nebo se potřeba vysrat, taky možnost. Neříkej, že zakládá další craftovou sklepení. To zní jako, že alfa má fan? O někdo. No co vy dva pohyb, ne? Takže kraft něco mává na nás, na sračky. Co chceš? Co chce kraft, nic. Jdeš patným směrem, vole. Hele, co to je, vole? Vědej, že nás třeba. Kdo jsi a co zažádáš? O, byl tam stojí s kalachem, už není. To je dobře zahučil držku dolů. Ty si jistý, že byl jenom jeden? No, střílel jsem na Jak vidím něco hořícího. Na North East East. No. Ako je tam hůrka a vypadá to, že tam jsou ala. Ale, doktor. Jo, to je další nějaký stanoviště. Viděl jsi, tak se vylil. Ale další. Polož to! Asi tak. To si nezasloužil. Jo, zasloužil mě RPGčko. Rest in pepperoni. Další! Na Eastu na kopci je další postavení. Jak ta skupina táčmahalců, vole, jde směrem k nám, vole. Ty vole, sok chytil řepu! Seberte soka někdo. Netuším, kam ho vezmem. Zpátky na Northwest. Rozumím. Lokalizujte střelce. Náš čupr, by the way, jo? Tak jejich Black Hawk asi nebude, hele. Někde tady bude Snoopy. Pojďte mi pomoct se sobě, kdo může. Pamina. Já letě jako kraj nás. Ty vole, nemá žádný puls. Tak já dám CPR. A už dáváš. Ty vole. Počkej. Medical menu. Dobrý, má. Nahodil zo? Dobrý, tak já to budu udržovat. Máš nějakou krev?
Airway management needed, takže já mu tam dám tu, Jo, dej mu tam Gwiddle. Gwiddle tube. Tak. Jak máš? Jsi na tom, papče? Dobrý, dobrý, tohle je zavázaný, co ta hlava? Ty vole, on by to chtělo. Obstrukce. Vole. Rdiáku, kde tě? Tak říkaj, že to chytil taky. Tak, dobrý. Vyčistili jsme tuto, Je tuto. Rito? Jo. Jo, dobrý, dýcha. Hledám střelce, vole. Potřebuje medika, Turfold. Třeba medika na férovku, jo? Na který jsou ty, na který jsou frekvence, prosím tě? Zkus Charlie. Dobrý, už mi to funí. Doražte k nám, borci. Tak, jak to vypadá? Ty vole. Jo. Okej, nikdo nekryje. Tome, potřebuji, abyste s Fixem nejlépe kryli, my se o ně postaráme. Fixi, pojď se mnou kavrovat. No já kavruju, ale kavruju Northwest. Dobrý, tak ještě jeliť, jak bude kavrovat. Beru si jich a zhruba rádius kolem toho. Dobrý, postaráš se o Soga, jo? Rychlece čisté. Tak, X-Lane. Jsem na tom jak? 119, ale dýchací cesty jsou na tom době. Co pak se děje? To troška klesá, Sogu se pokračoval. Omega, tady je Charlie, jsme těžce zranění, máme tři dole, já jsem se před chvilkou probudil, staráme se o ně, pokusíme se co nejrychleji mobilizovat. Konec. Kolego dostal půl litra, taky volá krví. Takže všichni mají srdeční tep, to je super, ale nízkou saturaci. Já jich zatím zašívám, jak mi nepopraskuju. Já se hodím na plus kontrolu dýchací. Nech se náhodou neudusí. Samozřejmě jako ludy, takže pokrcel se. Tak uvíte, že hranolky před misiou nebyly dobrý nápad. X-Name má zablokovaný dýchací cesty. Head turning, dávaj. Jo, dával jsem už. Dám znovu. Tak. Volné. Obstructed. Chyba tam tubička. To už nemám. Dávám můj. Přichází k noc z Northwestu Friendlies. Jep, teraz je to clear. Tohle je pešek. Tak, Mike má další dýchací cesty. Tam Mikeový půl litra. Co, kdo, jak? Tyhle tři dole a já jsem na pokraji svých sil. A okay. Všichni jsou stabilizovaní, všichni mají volný dýchací cesty. Já budu se starat o X-Lima. Oj, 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 oj. Nenaví ho ještě. Civilista, Northwest. Vítej na splátek. Jo, a žral jsem těstoviny, ne granolky.
Odveď ho pryč. Okej, okay, Sucurik, překvapivě. Jo, to byla jedna rana jenom. Soku, jsi v pohodě? Jo. Pojď ke mně, prosím, Soku. Nemůžu, snaží se mě sem na doximetr, už. Pojď ke mně, potřebuji tlumočníka. Tak to už si pozřešte, my mám dva lidi. No, já mám jednoho člověka, ten tady ošetřuje. Chci vědět, kam mám mě ten čurák viděl, že jsem čemu přijdu před sebe, kdo tam nebyl. Ode mě dostal dvě rány, ještě když jsem padl já. Jsme přišli a už to měli celkem pod kontrolou. A tady teďka v podstatě se stávám už jenom u jednoho týpka a budou v pohodě snad. Pareste, já potřebuju. A jsme zašít. Jo, ale já ti ho pohlídám. Pozřeš si ty, co jsou na nohou. A taky jo, potřebuji si ještě. Ale to není třeba, už se probaví ten poslední. Au, au, au. Příště nebo poslouchat kreténa, aby někoho schodil a potom mě... Burci, byl tady civil, nějaký rádoby léčitel, co by byl schopný pomoct, ale já si myslím, že to je konce nás oblík, kde přesně jsme, v jakém jsme počtu, takže by se to chtělo pohnout co nejrychleji. Souhlas, to je past. Lop. Byl tu za náma civilista, rád by léčitel, pravděpodobně si nás obhlídl a čekáme teďka na útok. Tam. Budeme to nějak řešit? Budeme se přesouvat. Jak jsi na tom, Sogu? Jako novej. Good. Ale večeře přišla ven. No, říká se to. Odcházíme na North East, jdeme. Jich kome. Třeba? Naši. A uděláme več, jeli to napravo, nalevo teda. Vidím hadráky, northeast, dole v údolí za skalna tím valem. Najděte si krytí, opětujte palbu. Vrátil jsem vizuál. Chytil jsem to. Na Eastu, hoši, se to něco hýbalo. Já jsem tam mezi stromama blíž nás. Aspoň 4 potvrzený. Nejmín 4. A pali RPGčka. Ok, pomaličku postupujem. Kde mám být ten kamenej val, za kterým mají být? To jsou dávno blíž. Jsou teďka na svahu. Postupujem. Trasírky pozitivní. Je po mně. Bank. Jde to hodně ke mně. Nemám vůbec odkať, ale já mám pocit, že jsme v crossfireu. Shiftuju zpátky.
jsou v tom asi před náma na Eastu. Jo, já jsem rozkopený jak píča, no. Je to tam, tam celou dobu pálím, už jich tam padlo hodně, ale přibývaj. A zimu zhruba 75-80, jak on se tam padl po třech. Mám vizuál na jednoho, strekuju. Jo, to je ono, Elitiáku. Já jsem rozkopaný jako prase. Bo. Já taky, no. Mám jednoho. Taky. Já střílím pičo, nic netrefuju prostě, protože jsi mi to klepe jak debil. Ale ty tam padli, dotáhněte mě. Na tvým pravým. Pokračujem. Enemy. Mám ho. To byla krásná. No, 762, ty vole. No však jsem ho prondal. Na south, na southeastu naši dávejte bacha, pokračujeme. Bacha, ne, nepotvrzuju clear. Vysoká šance opozdělců. A špatná stamina, hodně špatná. Potvrzuju. Jace, pomolíme na krok. Na Southeastu naši, jsi říkal? Potvrzuju, byli tam. Fixus, ty seš dole. Já jsem dole víc, no. Jelďák? Ten je chvilku kousek za mnou. Jak budete mít dobrou stamku, tak řekněte. Bude chvilku trvat. To bude nejspíš to družstvo, co šlo od toho hřícího čehosi, podle mě. Tak tam musíme jít stejně, protože tam byly nějaký kopy z píska, tam může být minomet, diška, zetučko, cokoliv. Další na Southeastu, ale bacha, budou tam i naši. Tak já už jsem to se 100 minut celkem dobře. Jo, jsme u toho FOBčka. Krafte, jsme u toho FOBčka z Nortu, co máme ho nějak prohledat? A do prkínka. Tak, good to go. Kraft se mi neozývá, vydržte. To byla asi dávka, co dostal. Ne. FOBčko je obsazený. Jo? FOBčko je obsazený a Charlie je hodně za náma. Já bych tu budku prosral, vole. Krafty, jak jste na tom? No, my máme pro vás dojít. OK, jdeme pro Krafta, neozývaj se. Víš přesně, kde jsou? Jo. Dobrý, jdem. Před náma jsou naši. No to je krát. Jo, koupil to, kulha. A proč to nevysvětlil, proč se neozývá? Asi je v chatru. Do večer, prosím vás.
Tak jsem na 50% ammo. Mi vteřinku, já si přepáskuju. Tak, tadak. No, tak po repacku mám dva plný zásobníky a 14 ran. Já ti dám nějaký svoje. Škoda, že tady nejde delinknout pás do kulometu. To ne, ale můžeme ti dát stanák. Ne, já bych si mohl odjelit, jak jestli mám Mark 4, se musím vzít náboje, víš co? Ne, nemá. Já mám 249. Miu. Kdo nedotrval, to vyhrál. Vole, mě 762, tak jsem flusanej 4x tolik. Já bych mohl si odjelit, jak vzít a dát mu náboje. A nemůžeš. Tam je to rovnou. Všichni jsou mrtví? Krasně, jo, tamhle. Všichni, 4, raz, dva, tři, čtyři. No, všichni jsme tam tak 4 na 1 zraná. Počkej, mám ammo. Jem ammo. Pánové, celá jednička je mrtvá. Je mrtvá. Nice. Toto je krasná. Můžeš si říct náboje lidi, jako kdyby si chtěl. Co? Ej, tam mrtvej náš kulomet. Všichni jsou mrtví. Tady bravo, Charlie, ty všichni jsou mrtví. Jednaký a jej Charlie 2 naživu. Tak si to pořekl. Kolik nás je? 10? Jo, to nevidím, vole, na to jako. No tak to je v píči, jako to letiště ne, to nepůjde. To je tak trošku abort mission tohle, ne? No to jako casualties as fuck, jako, no, jako bravo, zbrava jsme tři. Kde by vás slyšel oblasti, tohle to jako nevidíme jako na pravičku. Tak počkej, z 30 nás je půlka. Problém je, že umřel medic. Jako, kolik bylo opravdu lidí? 10? Panové, tady už nic nesvedeme, jdeme komeza. Kam valíme? To je třetina. Komeze. Pohoda, ty vole, co řešíme? Sovětské armádě měli 90% ztrát. Kde by vás kusy slyšela Omega takhle kazit morálku? Omega posílej. Píčo, to ne, kurva, jak je vysílačka? Ctrl H, takže kolik zbylo? 1, 2, 1, 3, jsme my. Bravo, rozumí. Ty vole, nás byly tři fire týmy plný, jo? 30 lidí. Pojďte ke mně, borci. Kdo k vám velí? Kdo od vás velí? Sogu, hele, rozkazy od velení, ale já jsem to slyšel taky. Neslyšel, teď jsem vzal vysílačku. Jo, ok, Omega hlásila, že si máme rozhodnout, kdo to vezme a spojit naše týmy. To je výborné. No, úžasný. No, ono jako ty vole další otázka, chceme vůbec pokračovat ty vole 10 hodin. Za prvé je 10 hodin, za druhé ztráty máme jako piča. No. Aspoň nechceme udělat druhý obor. Vole. Generální ústup není úplně jako mimo otázku. Ale jako nemáme za sebou nějakého oficíra, můžeme? Já nechcem udělat aspoň ten jeden mod, aspoň jeden objektiv. Ten Foxtrot vidím, že je jako udělatelný. Ne, na Foxtrot jsme se nedostali. Na Foxtrot jsme se nedostali. Říkám, že je udělatelný. Já bych taky navrhnul. Navrhnout udělat Foxtrot a tam to zabalit. Jo. Každopádně... Dobrý, každopádně... Jaký máme teda reální čísla? Hele, momentálně teda ještě tady pořád je ten rozkaz o dovolení spojit naše tým a dohodnout si, kdo to teda vezme, jako ten tým. Ale borci, tam je to jenom granátu, to nemusí být, tak. Jo, valíme. To je L-ko. Snivčat je mrtvej. Okej. Okay. Jo, mega kurva. Pečo, pokračujeme Gomeze, tam se nějak domluvíme co a jak, jo? Já hlasuju pro udělání Foxtrotu jakožto finish. Jo, ale musíme se nějak konsolidovat. Prostě jo, jenom mám, aby se, říkám můj návrh, víc to říkat nebudu, ať se neopakuju. Cause I like it. Panové zástup, a jdeme. Jakoby o tom, jak se stavíme ten tým, protože... Vole, jak umřeli za náma, to je jiná věc, ty vole. Ne,
netuším vůbec, co dostal. Když to děláme ten Foxtrot. Protože poslední, co jsem slyšel, bylo, že se potřebujeme zavázat. Jeden plný tým, jako, ale... Tak se asi nezavázali úplně. Někdo je rozvázal. Tým, ne squad. Však tým. Kolik je Omega? Omega byly 4 ze začátku, ale mám pocit, že asi nemají ztráty. Tady je Omega zasyslená, nebo kde je? Jo, v tomhle fotku. Omega a to, co bylo z Alfy, ne? Tam skoro. Jo, tamhle. Ach. Manky. Ztráty máme obrovský, protože to nemá smysl. Kdo u vás teda přebírá volení, jak bude to spojení? Tak to vždycky by to mělo převzít Midwolf? Jo. Tak jsme se tu zase sešli. Ty vole, tam je to na jeden granát, ty vole. Vyražte... Všichni zabezpečte perimetr, nemusíte to slovo, tak se připojte tyž tak k nám. Přes účko. Ty vole, já tak... No, tady to je... Já potřebuji vidět dolů, aby se neopakovalo to, co u tý zetůčka. Ale tam už to pochopili. To pak to tam je? Kdo je to tam na té procházce, tam dole v těch polích? Alfa. Jo. Alfa. Jedna, alfa, dvě. Zas už je všechno srandu. Takže to je všechno, co jsme. To je takhle brutální ztráty, tyhle, co se stalo. Ani mi nepřišlo, že by jako ajíčka nějak extra cheatovali, když nemají podvěsy. Já se koukám, jak tady je ten terén, to je perretarovaný. Terén do píči. Tady si obejdeme. A? Kontakt, Taliban, east na druhý hoře proti nám. Přes kilák. Potvrzuju, víme o nich, nechte je zatím být, pak si pro ně projdem. Ah, tamhle jsem. To tam, tři kusy, hejmíň. Tak pro Marksmana ty vole, ne? Ale pro jako pořádnýho, protože to je jako... úplně jako... Jeden si lehnul. Co se stalo? Tam je technikal. Kde máš technikal? 64 azimut, nahoře úplně. Cogu, máme tady technikal. Jak je blízko ten technikal? Na tý samý hoře, co jsou oni, na špičce. Jo, to je Foxtrot, tam stejně jdeme. A kokoti jdou přímo k tomu technikalu. Cogu, společná dvoustovka. Piu, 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 piu. Jo, že? To mi dejka na záda. Ty! OK, hoši, kdybych padnul, tak společná je dvoustovka. My si necháváme naši. OK. 2 kilo zásah. Je to Foxtrot teda, jo? To není Foxtrot. Foxtrot je někde tam. OK, vyrážíme Turfult, na ten kopec se za chvilku vyleze Alfa, takže se o to postará. Jo. A nebo taky ne. Máš pro mě nějaký ten zásobníček? Jo jasně, já ti je hodím sem. No, počkej, nastav baťoch, jestli máš baťohu. Nemám. No, ale budou. Jeden, druhý. A tam budeme na stejno. To kam jsi je dal? Do baťohu. Jo, do baťohu. Ňam, ňam. Slabky, no jo. Můžem. Když tak se přebílí, tak hodně rovně. Počkej. Jo, dobrý, můžu je brát, tak nevím, co se to steká. Ne, do tohle skáru nejdou, prdele. Ty máš RHS skár? No.
Ajaj, tak mi jedej zpátky. Ajajaj. Nevadí, já jak si nějak vystačím, jdem. Pokračujem za váma. Pořád mám beretu. Říká, že kdyby s tím bylo něco špatně. No nic neukazuju. Vidíš chlapče, kdyby jsi měl šťouru, tak jsme se jako mohli podělit. Jo, jenže já jsem nevěděl, že Turfu si vezme z NHL-skovýho skara, já mám velký krásovýho. No ono teda, to je taky jako slušná karamina, jo, ale dobrý. To vidíš, když se mezi sebou nemají rádi bondmakeři, tak si nedají mezi sebou kompatibilní zásobníky. Si představuji, jak máš dva úplně ty reální skary a půjčíš mi zásobník, nemůžu, on ti tam nepůjde. Že úplně stejnej, vole, a prostě nepůjde. No tak já k tomu něco řeknu, k tomu RHS-kovýmu, to, že to je na 20 ran a ne na 25, je taky na přesdržku. Ten Kikasov taky. Snad žádná hra do prdele neví, že ty zásobníky pro skar jsou 25. It is the mighty pešek, no. Hlavně, že je na steel range, 25, ňam. Já ty RHS-kovi prostě s Kenny nemám nějak rád, mě připadají ty Kikasovi prostě lepší. Asi jo, já jsem to tak neskoumal. Ne, je tam. No hlavně ten Kikas, do toho má ty slapy, že? A mám svoje celopláště, kecám, kule, doslova kule, solid shoty a... Jako když jsem se díval, co to dělá s balistickým gelem. Nice. No přesně, to bych to typoval. Mňam, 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 mňam. Jak chcete dlouho vlku na hlas? Jo, ať víme. Ty vole, Gerys normální vysílač... Gerys normální vysílač se mluví úplně normálně, ve chvíli, kdy to nám na repráky, jak prostě je to šílený zvuk. Fuck to nech bejt. Stejnak už nás čeká jen ten Foxtrot. No toho možná vybombardou F-15. Pešek. Škoda, že tady není fony, by to mohl si F-14 se cvičnej mal. Turfur, proč tam má modrý pruhy na těch raketách? To jsem neřek. Něco takového si říkal. Já jsem říkal, že ty jeho Maverick Fénixy jsou divný. Jsem se přiblížil a CTM, Training Munitions, aj. A ty jsi tam Sogu dostal slušný výbuch. No je možný, no. Co ti na to mám říct, jako? Či vezmeš do ostry akce cvičný náboje? Za chvíli mám po stamině. Já jsem infinite stamina zatím. Hej ty vole, tak na... Říká člověk, co nemá kulomet. Ale na Foxtrotu je jeden civil, proto tam nepošleme F-15. Tak ho zmlátíme. Já bych řekl, že kdyby tam ta F-15 přiletěla, tak tam z toho civila nikdo nic nepozná. Tam byl civil, ale prosím tě, podlebot nepoznáš. Já jsem si tak představil s tím kulometem, ale nadvednou. Vyčistíš čtyřikrát kver. Fixy, nechci vědět, o čem mluvíš. Takový magická... No. Tak,
A já jsem prázdný ze staminou. Jo, jeliťák stojí. No, že tam vlítnou bez nás. Piu. To na sautu jsou naši? To jo, to tady na tom hřbetě. I na tom druhým. Jo, už to začali ostřelovat vocosníci. Taky máte chlapi zase artefakt? Jo. Teďka zrovna nej. Nyní. Vole, mi to lidá kolem hlavy? Tak vylajnujem se na levou od nich a podporujem. Bude bitka, no dík, no tak ta jehličnatá svině tady mi fakt jako úplně nepomáhá. Aha. Na to bych chtěl. Ten je nesmrtelný, já bych šel. Ty minomety se chovají jako sandbag. Můžem postupovat? Jo, budeme postupovat tam, ty minomety vás tak přiznávat, to fakt fake. Jdeme, jdeme, postupujem. Kadu no. Oni jsou nějaké glitchlé, pánové. Tady někdo nás třiče s těžkou tím kulometem. A můžeš ho sundat? Nemůžu, klepe se mi ruka jako piča. Zkoušel jsem to potačovat od celých ty minomety, ale já nevím, oni se chovají divně. Vy jste chtěli sundat ten kulomet. Ale já si tady lehnu a vyndám ho. Tak já tady zůstanu s tebou jako buddy TM. Jo, pokud. Týmový pešek. Jeli tě jako furt tě neslyším střílat. Stamina is... Ty pičo. Tot. Au. No ještě jako je nepřiznalý. Ty vole, dvě hlavy dostal. Neho, já myslím, že je glitchlej. Ten kulomet je mrtvej. Pěchotní element, dál ten větší pěchotní element. Jdeme dál. On tak strašně krásný, ty vole. Ten kulomet je mrtvej a vlevo v rovině. Co je, Morgule? Když tak se k nám přidejte, jestli nic nevidíte. Jo, hovno ten kulomet je mrtvej, vole. Jako právě jsem viděl asi už šestý. Střílíte po vlastních, jsou v tom baráku. Nad ním je borec. Nad ním je borec. Víte, ten už jich dostal tak 30, vole, a furt tam stojí. Bum, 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 bum. Já bych nešel Sogu, tam je to takový nastřelený. Já jsem chtěl právě říct, že zůstáváme tady. Snik. Fixi, jdete za nama? Jo. No, easy, prej to nepojde. No papíren. Takže páně, my zůstáváme venku a kryjeme, jo? OK. Pešek, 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 pešek.
Já stejně by mě zajímalo, co tam sundal kurňaka. Tamhle ještě nějaký šáš, jo, to je ten civil. Lítá nad náma kulíškek. Tak, cvak. Dělí jako klidně si běž na horizont, ať vidíš na ten vest. Co ty glitchovci u těch minometů? A nic, jako kdyby do toho minometu aspoň vlezli, aby jako... Je vyházeli. No. Ha. Pávku, jo. Já lidi rozumím, nebylo by lepší, aby jsme zůstali klid perimetr zvenku? Přepínám? Ne, přepínám příjem. Tak příjem, pičo. Dobrý den. Dobrý den. Ty vole. To, víc na hlas, to ještě by to nešlo, viď? Vole, sorry, já jsem nějaký unavený, ale ne. Jsem arma unavený. Armavený! Klej, tady už je mission na complete, dáme pauzu na... Ty vole, to jsou otázky. Ale předpokládám, že dobít Foxtrot nakonec pořád platí. U mě jo. Souhlasím. Za nás jako bysme klidně, za nás bysme klidně skončili. Dedede. Jak bych to předpověděl? Já tě svážu.